Vy máte celkovou váhu, ačkoliv máte třeba víc jak 20 kg nad normál, tím se nemusíte příliš zabývat, jo. Vy se podíváte tady na tu křivku, čím je víc do Dčka, tím to je lepší. Podíváte se na svalovinu, že vlastně máte o víc jak 10 kg, co oni očekávali za normál zase. To, co oni považují za normál, není úplně ideální. Jo. Já jsem třeba měla hodně vysoké borce, kteří vypadali vyloženě hrozně hubení, jako nezdravě hubení a jako to, že je všechno úplně super. Jo, že to není jako, tohle je dost přitažený ještě za vlasy a myslím si, že už teďka to bylo i upravený. Jako já vím, že v Anglii to aspoň o 5% víc, jako o 5 kg, protože všichni tam tlousnou, to se prostě nedá udržet. Jo, takže oni radši změní ty normální rozmezí, aby to tak jako upravili tomu, co se vlastně děje, jo. Množství tuku v těle, jako já si myslím, že je velmi dobrý, jako na to, kolik máte svaloviny, jo? Že jako třeba vy si řeknete, OK, je to trošku nad tím normálem, jenomže pak, když se na to podíváte procentuálně, jo, tak jste na tom velmi dobře, že místo, jo, vlastně, že to je tak asi, dejme tomu na půl. A na to, že třeba teďka se jako nerýsujete nebo tak, jo, no, tak jako já si myslím, že to je úplně super, jo? Zase minimální kalorická potřeba úplně vyloženě hodně otažení za vlasy. Další teda tady tohle, no přesně, já si myslím, že mám minimálně ten bazální metabolismus na třeba 5 000. Určitě, jako tohle to je úplně hrozný, jo. Přesně tak, takže to je takový, jo, ale lidi to dost těžko chápou, vždycky jim to musím zdůraznit, hlavně ženám, no, ty s tím mají hodně problém, jinak může to být jako v pohodě. A navíc tady každý počítá na kilojoule, já nevím proč, no to je jedno. Tady vám to potom dá dole ještě takovou jakousi, co prostě oni doporučují. Jo, takže vidíte, vám jako doporučují sledit nějaký 2,5 kg tuku, svalovinu si jim zdá, že už máte dost. Já říkám, to není nikdy dost. A s těma tukama, jako třeba se mi stane, když tam mám třeba hodně štíhlý lidi, hodně štíhlý, jo, co jsou třeba, já nevím, dejme tomu muž nějaký na 5 kilech tady, tak jim to třeba doporučí přibrat 4 kg tuku, což jako není potřeba, jo. Rozložení svaloviny jako v pohodě, žádná celá jedna, to je normální rozdíl mezi pravou a levou stranou, jo, to má skoro každý, jste pravák asi, že to samý na nohách, no, to jako je normální, ale někdy tam je třeba, já nevím, o 300-500 gramů víc na jedné straně, což jako už je trochu problém. Pak samozřejmě můžeme doporučit, že udělat třeba předkopávání, zakopávání, leg pressy na jednu nohu a tak dále, jo. A s tím hodím. Já nemyslím, můžu, protože většina lidí si kdyby neuvědomili to, že když budu dělat jednostranný sport, jak se třeba zmiňoval ten tenis, že budou zatěžovat určité svalové sparty, jo, že prostě stejně všichni musí kdyby chodit do těch posiloven, aby stimulovali celé to tělo. Určitě, jako oni si to vůbec neuvědomí, jo, ale jako každý sport je jako v podstatě na to tělo dost hrozný. Jo, jakože prostě my tady máme hokejisty, ty mají, jako to jsou mladí kluci, 20 let, odbitý kolena, kotníky, prostě, jo, vyřízený. To samý s fotbalistama, furt tady někdo v operlích. Jo, ale to je prostě, to je jejich volba, že jo, jako hokejisti s atrofovanou jednu stranu, že jo, jedno rameno níž pořád, no. Když přijdou včas a vlastně ten trénink se upraví na to, když přijdou prostě jako děcka, máme tady třeba Ajmeňovský, jako já nevím, 8-9 let, co třeba trénují s trenérem, já jsem trénovala 11 letý hošíka, co hraje hokej. Když se to podchytí, ještě než to začnou, jo, tak se to dá, ale pak jako se s tím hodně těžko, jo, vyžaduje to trpělivost a čas, no. No nic, a pak tady mám Libora. Jo, tak to je takový normální. Tam jsou ještě asi další 3 nebo 4, co jsou takovýhle. Zase váhově vy máte trochu nadnormál, jo, asi 3 kg, dejme tomu. Zase svalovka, ale velmi dobrý. Zase dost nadnormál, 3-4 kg. Tukově výborný, jo, asi tak 15 kg. Ta voda v tom těle je vždycky vyšší, když tam víc svaloviny, protože ve svalovině se vlastně drží voda a na tom je taky ten stroj založený. Jo, že vlastně to měří rozložení té vody v tom těle a podle toho je schopný to říct, kolik je tam tuku a kolik je tam svaloviny. A proč je to sofistikovanější než třeba takový nějaký, co máte někde v lékárně, jo, jenom nějaký váhy nebo tak, je, že to vlastně vysílá ten elektrický impuls ze 4 bodů v tom těle. Jo, takže to projde vlastně, když máte jenom váhy, to měří tak jenom do půly těla, takže samozřejmě u žen to bude o hodně vyšší, než to je, a u mužů o hodně nižší. Takže jako, jo, jako určitě to je lepší furt než normální váhy, ale jako není to nic moc. Procentuálně 16,4, zase velmi dobrý, ale to jenom díky tomu, že máte tolik svalovky. Jo, kdybyste neměl, tak by to zase všechno bylo úplně špatně. Zase tady vám doporučuji asi jenom o 1,5 kg ztrátu tuku. No. A tady to je docela zajímavý. Vy hrajete nějaký sport? Ne, ale měl jsem teďka zánět šlach na levý ruce, takže... Aha, jo, tak aha. Je dlouho? Měsíc.
Aha, to je zajímavý. Jo, že třeba vy tady máte už žádná celá doba, tak potom jako spíš si dělejte, já nevím, tak my tady máme ty hemry. Jo, cokoliv, co zvedáte stejnou váhu na každé straně, anebo potom normálně klasicky jednoručky by bylo mnohem lepší. Zase to máte dobrý jako na horním těle, hlavně svalovinu, jo, a i stabilizační svaly, klopasu a tak. Normálně na nožkách chtělo by to přitvrdit na trénink na nohy. Jo, a jinak v podstatě OK, samozřejmě úplně typický, muži budou skladovat tuky okolo pasu spíš, ale zase hodně tam to třeba může být jako podkožní voda a tak, jo, ve vašem věku jako to schodíte úplně lehce jenom tím, že prostě přitvrdíte třeba na trénink, jo, nemusíte ani třeba hrodit nějaké kardio nebo něco, ještě, pak po 30, po 40, to už je pak všechno úplně jinak, tak jo. Kardio dávám každý den. Tak. Jo, dáváte. Tak to pomůže. Jo, tak to určitě, ale jako já zase nejsem takový velký, jak jsem říkal, věřitel v kardio jako tak, ale jako dobrý.